Takže já vás zdravím u dnešního podcastu, zdravím všechny fanoušky. A na dnešní podcast jsem si připravil několik témat, ať už Baník Pardubice, Tomáš Galásek, Mládež, anebo Zajíc a Jánoš. Takže když půjdeme na ten Baník a Pardubice, tak vlastně nejvíce se mi líbil ten Almášio. Byl to i muž zápasu, Man of the Match. A vlastně úplně zaslouženě, jo. Jak si vlastně předtím, než nahrál Tetourovi, jak si míč zpracoval, dvakrát si udělal beka, to bylo famózní. A vlastně udělal to úplně stejně, tak jak to udělal Tetouru proti Zlínu. A vlastně úplně stejně Tetouru nahrával Almašimu, jo. Je úplně jak přes kopírku. Takže Almaši se zatím vyplací. Skvělý nákup, ale ještě uvidíme. I sám Smetana říkal, že to je skvělý nákup a že no, že uvidíme, no. Vlastně ten Almáši je vysoký. Potkal jsem se s ním v centru Ostravy. Je hodně vysoký, já mám 1,92 m. On asi 98, ale jak jsem šel kolem něho, tak bych řekl, že byl tak o hlavu větší, jo. Takže je fakt vysoký a hodně silný na tu výšku, jo. Takže když vlastně v souboji s ním vlastně obránce bych řekl, že nemá skoro šanci, jo. Protože na tu výšku a na tu jeho sílu to mají obránci hodně těžké. A uvidíme, jak se s tím poradí Smetana, jakou postaví základní sestavu proti Slavii na neděli. Pak tu máme toho Sora. Ten vlastně předvádí výborné výkony až proti těm Pardubicím. Vlastně zanedbal tu obranou fázi, kdy nechal asi 4 metry tomu Kostkovi a ten vlastně skoroval. Sor je rychlý, má ve hře přehled a vlastně to je asi tak všechno. Jo. Tu obranou část bude muset zlepšit, protože no, bude muset zlepšit, jinak si dostane víc prostoru ten Buchta. Vlastně proti Slavii v neděli bych asi dal šanci tomu Buchtovi, jestli teda bude už uzdravený. A Sora bych tam dal asi na ten druhý poločas, kolem té 70. minuty, jak to trošku prožene tu obranu Slavie. Jak víme, Slavie je nejlepší tým v lize a bude to hodně těžké utkání, ale věřím, že pan Smetana do toho dá vše, jako vždycky. A z utkání zkusíme odejít co nejvíce body. Máme tu potom Granečného, který mě překvapil. Vlastně rok byl bez zápasové zátěže v tom Holandsku, Emenu. A no, moc jsem od něj nečekal. Byl jsem v Havířově se na něho podívat a nevypadalo to moc dobře. Vlastně působilo mi trošku zmateně a ta rozehrávka, všechno, nebylo to ono. Šlo vidět, že dlouho nehrál. Ale včera, jak nastoupil, tak se mi hodně líbil. Vlastně to, jak vyběhl, vypíchnul míč a poslal tak krásnou přihrávku Klímovi do běhu, který to pak krásně dloubačkem zakončil, to byla nádhera. A troufnu si říct, že pokud Gránečný bude takhle pokračovat v těchto výkonech, tak by klidně mohl nahradit Jiřího Fleischmana, kterému končí příští léto smlouva. A uvidíme, jestli mu ji Baník prodlouží. Jak víme, tak Jirka Fleischmann vlastně je ve výborné fyzické kondici a stále si dokáže pohrát i s mladýma hráčema. Takže uvidíme, jak to bude. Co se týče Tetoura, tak to je asi nejtechničtější hráč v týmu. Řekl bych, že nejlepší nákup pod panem Kozlem. Další hráči, kteří pod ním přišli, byl vlastně Potočný s Fozil. Řekl bych, že ten Tetour teď jde vidět nejvíce. Je to hodně důležitý hráč a
vlastně ten titul vyniká, jo? Že dostane míč a uběhne 30 metrů, dokáže dát dobrou přihrávku, dokáže si naběhnout, je na tom dobře jakoby s klíčkama, s technikou, že si dokáže třeba udělat dva hráče, dát to do strany. Řekl bych, že tento moment je to nejdůležitější hráč ve středu hřiště a uvidíme, jak si povede po zbytek sezóny. Tak a Liška s Fozil. Otázkou je, jestli tohle bude stoperské duo pro celou sezónu. V těchto čtyřech zápasech, co jsou vlastně odehrané proti Jablonci, Zlínu, Budějovicím a Pardubicím, tak oba převáděli výborné výkony. Jsou skvěle sehraní. Vlastně Jarda sám říkal, že si s Davidem rozumí, jak v zápasech, tak v osobním životě, že si sedli. Takže stoperskou dvojici bych neměnil. Pokud se nestane vážně něco, nějaká velká hrubka, to bych toho obránce spíš podpořil. Chce to důvěru v tom týmu. Takže uvidíme, jak si povede Liška se Sfozilem proti Slávy. Bude to velká zkouška. Jsem hlavně zvědavý na Lišku, který vlastně střelil 3 góly, že? No a to je na něho, to je neuvěřitelné. Jak se mu teď daří? Je vlastně tu doma v Baníku, je na ní menší tlak. Takže z Lišky jsem šťastný, fakt. Když přejdeme na další téma, to je pan Galásek. Otázka je, jak velkou míru přispívá pan Galásek ke hře Baníku. Tak Galásek nemusím představovat, hrál kdysi defenzivního záložníka, někdy ten střed, a vlastně hrál v Holandsku, Německu, jo, má zkušenosti ze zahraničí s reprezentací, je to legenda Baníku, takže je dobře, že člověk jako Galásek šel právě do Baníku dělat asistenta, protože tohle Baník přesně potřebuje, aby hráči, co třeba například dohrajou kariéru, aby se vrátili domů a šli pracovat pro ten Baník, aby mu pomohli. Tohle přesně Baník potřebuje. Sami jste viděli, že pod panem Kozlem, nic proti němu, a byl to Pražák, a vlastně vůbec si nesedl s týmem. Co mám info, tak jako ty jeho tréninkové tréninkové taktiky, když tak řeknu, tak taky jako nestály za nic. A ten rozdíl mezi Kozlem a Smetanou, Smetana je z regionu, trénoval ve Vítkovicích, trénoval v Bčku Baníku, teď vlastně trénuje v Ačku, kde se té šance uchopil výborně. A pan Galásek k tomu přispívá podle mě dost té hře, co můžeme vidět v posledních zápasech. Potom tam máme ještě Jana Baránka, který bohužel musel ukončit kariéru hodně brzy, a ten taky přispívá té hře velkou mírou, stejně jako pan Galásek. Když se vrhneme na mládež, u 19. a u 17. minulý víkend odehráli mistráky proti Plzni. U 19. se vedla bohužel hůře. Těch prvních 30 minut by to bylo tak pade na pade, ale potom přišla smolna červená po souboji z kluzu Honzy Nevřely. Neřekl bych, že to bylo na červenou. Já by, osobně bych dal spíš tu žlutou. Červená byla za mě hodně přísná a to vlastně rozhodlo celý zápas, jo? Kdy Plzeň dala gól a celý druhý poločas vlastně měli míč na nohou. Byli, sbírali míče, byli u každého míče dřív a otočit zápas nebo aspoň dát ten kontaktní gól v 10 hráčích je těžké. Takže u 19 si vedla špatně. Má to ale jedno plus. Všiml jsem si stopera Temela, který vlastně neudělal v zápase žádnou chybu a vedl si skvěle.
a všechno odvrátil skoro každý center, každý protiútok zastavil, skoro každý teda, když to šlo přesněji. Takže to měl za mě velké plus, překvapil mě už po druhé a doufám, že v těchto výkonech bude pokračovat. Co mě zajímá, je trenér 19. Korytář. Hodně fanoušků mi píše, že Korytář tam nepatří, že to je špatný trenér pro Baník, pro Dorost. Pomalu, ale jistě souhlasím a je potřeba, aby se ten trenér vyměnil hned, té 19. Protože čím déle budeme čekat, tím to bude horší. Jo. Když se vrhneme na tu 17., tak ta odehrála proti Plzni výborné utkání. Trefil se Koutný a Málek. Ten druhý gol byl krásný. Jo. To Remiáš pas kolmo na Málka a ten zakončil. To byl fakt krásný fotbal, ta 17. předvádí úžasný fotbal. Má plný počet bodů, je hned za Sigmou druhá, neinkasovala ani jeden gól. Fakt nádhera. Nejvíce mi teda líbí ten Perete, Málek, Imider, Remiáš na pozici stopera. A ještě se mi líbí Musil. Ten hraje taky výborně a od toho čekám víc, protože na to má. A to je k té mládeži asi všechno. Když se vrhneme na odchody, tak nejvíce se spekuluje nad odchodem Tomáše Zajíce a čím dál tím víc se doslýchám nad odchodem Adama Janoše. Zatím nevím, co je na tom pravdy, ale to si řekneme až po Zajícovi. Zajíc byl prý nabízený Jablonci, protože Zajíc do Baníku přišel minulý rok, protože Šašinka byl ve Slovácku vlastně s ním. Hráli na dva útočníky, hráli spolu, sedlo jim to, klapalo jim to, dávali góly. Takže Šašinka se z hostování vrátil. A co Baník napadlo? Koupit Zajíce. A vlastně v Baníku to neklapalo. Takže uvidíme, jak to s tím Zajícem dopadne. No. Vlastně není ani v základní sestavě na soupisce, není ani v nominaci. A útočníky máme. Máme Almašiho, máme Kuzmanoviče, máme Klímu. Jo, máme, dokonce by mohl zastoupit i Šmiga. Takže, nebo Chieja taky na hrotu, kterého hrál na Slovensku za Pohronie. Takže útočníky máme a pokud by Zajíc měl odejít, tak odejde podle mě ještě teď v létě, když je to přestupové období. A jdeme na Adama Janoše. Vlastně přišlo v roce 2018 a byl to jeden z prvních podpisů pod Markem Jankulovským, jakožto sportovního ředitele. Janoš je výborný hráč, jo? O tom vlastně proti tomu nemůže nikdo nic říct. Janoš je výborný a hodně toho pro Baník obětoval, hrál za něj vlastně na 100% každý zápas, odehrál nejlíp, jak mohl a pokud si vzpomínám, tak v jednom z rozhovorů řekl, že pokud by byla nabídka jakoby zahraničí, což je jeho sen, že by si chtěl zahrát zahraničí, tak půjde. Četl jsem na Twitteru, že by měla na stole ležet nabídka z Maďarska a z Polska. Jestli to je pravda, nevím, ale jestli by vážně odešel, tak já mu poděkuju a budu mu přát, jak se mu daří nadále, protože za Baník hrál vážně výborně a dokazoval to každý zápas. Je to vlastně skvělý člověk, hodnej, přátelský, takže já jsem rád, že jsem ho poznal osobně a přeju mu jen to nejlepší. A přejdeme k Kuzmanovičovi. Kuzmanovič před sezónou byl, řeknu to vážně, tak jak to je, byl odepisovaný. Všude fanoušci psali, ať už jde, že při Baníku nemá co dát.
A vůbec jsem to nechápal. Kuzma mi sám říkal, že věří, že v Baníku zůstane. Já jsem mu věřil. Chtěl jsem, ať v Baníku zůstane. Věděl jsem, že Baníku má něco dát. Že Kuzma patří do Baníku a že už prostě nikam odcházet nebude. Díky bohu Kuzma zůstal, i když byl zájem ze strany Slovanu Liberec a Českých Budějovic. A díky bohu Kuzmanovič zůstal a teď se ukazuje, že je to dobře. Tolik míčů nazbíral, tolik přihrávek přichystal, je to dřít, běhá tam celý zápas, dokud vlastně není vystřídaný, jo, běhá tam vážně pořád. Každý zápas vydává ze sebe 100% a je to důležité. Má hodně velký podíl na těchto výsledcích, které byly od začátku sezóny 1-0, 5-1, 1-3 a 3-1. A mám pro vás takovou vtipnou poznámku. V těchto čtyřech zápasech jsme nedostali ani jeden gol v prvním poločase. Takže to je to, co bych chtěl Baník pochválit, že v prvním poločase nedostali ani jeden gól a start sezony je výborný. Tak, v neděli nás čeká vlastně Slavie. Mistr ligy, to, co předvedli v Evropské lize, bylo výborné, dostali se až do čtvrtfinále. Bude to hodně těžký zápas, ale já věřím, že se pan Smetana a tým na to připraví a předvedou to nejlepší, co v nich bude, jo. Bude se to přehrávat na eSportu a O2 TV. Na ČT Sportu už nikdy Česká liga by být neměla. Práva odkoupila O2. A ve 12, dneska ve 12, se rozlosoval MOL Cup a tam nás čeká Hlučín. Budeme hrát u nich. A co si budeme, tohle je povinnost vyhrát a postoupit. Tak, když se tady tak na to dívám, takže Hlučín. Po Hlučínu máme 2 dny pauzu a čeká nás doma Mladá Boleslav. Mladá Boleslav toto léto hodně posílila, co si budeme. Posílila vážně dost a je teď na 8. místě. A přišel Karafi, Marek Suchý, Milan Škoda. Tohle je vážně síla, která bude rozhodovat zápasy a my se na to musíme hodně dobře připravit, abychom potvrdili, že Baník patří do té top trojky. Hodně napoví, jak na tom je celkově tým ten zápas proti té Slavii. Já věřím, že neodjedeme s prázdnou a necháme tam všechno. Bude to hodně těžké, ale já věřím, že minimálně ten jeden bod si odvezeme. A na Instagramu se přesuneme teda ještě k poslednímu takovému tématu. Někteří z vás mě na Instagramu psali otázky, jestli bych je nemohl tady zmínit, tak jsem vypichl 3. A první je Lašty, co si o něm myslím a jak dlouho bude za Baník ještě chytat podle mě. Takže Lašty je bez pochyby jedna z největších legend Baníku Ostrava. Jo, to, co on dokázal, kolik vlastně toho vychytal, těch zápasů v minulé sezóně, kolik nám vlastně zachránil bodu, jo. Jo, to neskutečné a Laštyho si hodně cením. Je to vážně sympaťák a doufám, že ještě tu další sezónu doufám, že bude chytat. Potom Brabec. Tak, jak jsem psal, někteří majitelé chodí radovat do šatny s hráči a někteří majitelé chodí do šatny za rozhodčími. Takže máme toho nejlepšího majitele, kolik peněz už do toho nainvestoval, zvlášť toto přestupní období. Vlastně peníze za Stronatyho, mělo to být kolem 25 milionů korun, šli hned
zpátky a přišly posily, vlastně kterou nejdražší je teda Almáši. A je to neskutečné, všechno se hned zvedlo, akademie se zvedla, celkově Baník se zvedl, ty platy se zlepšily. Když si vzpomenu, že Baník ten rok, kdy se stupoval, tak ty platy jako nebyly skoro žádné. A kolik věcí musel, celkově to nové vedení, kolik věcí muselo opravit po minulém vedení, kolik nechali dluhů těch obchodních partnerů, jako není to jednoduché a někteří obchodní partneři, kteří byli partnerem Baníku za minulého vedení, bohužel Baníku nevěří ani teď. A obchodní sekce Baníku má co dělat, aby je přesvědčila v tuto chvíli. A snad je ty výsledky překvapí. Tak a Grussmann. Tak pana Grussmanna znám taky osobně. Je to super chlap. A vlastně co nejvíce na něm oceňuji, že se vážně tomu věnuje na 100%. Chodí na zápas B týmu Baníku, chodí na zápas dorostu, sleduje ty hráče, jak na tom jsou, jakou mají formu, chce mít přehled. A tohle vlastně mi se vší úctou u pana Janklovského chybělo, nic proti němu nemám. Je to taky ikona Baníku, ale tohle by mělo být v režii té práce sportovního ředitele. Takže jsem rád, že máme pana Grussmanna a tento práci odvádí zatím na jedničku. Tak jo, všechny témata, co jsem chtěl, jsem probral. Můžete mi klidně napsat do komentářů, co bych měl probrat příště a já si ještě jednou moc omlouvám, že to nedopadlo s tím mládežnickým hráčem z akademie. Selhala bohužel technika a na příští týden pro vás chystám jiného mládežnického hráče, aby to byla trošku změna a nezatěžoval bych už po druhé toho samého. Tak, děkuju vám a mějte se pěkně. Čau.